Zdravím všechny u tohoto videa. Dneska budu hrát hru s názvem Hue, jedná se tedy o adventuru, o skákačku, kdy budeme hrát za postavu kluka, který získá schopnost měnit pozadí světa, ve kterém se aktuálně nachází. Díky tomu budeme překonávat různé překážky, různé levely a tak. Zkoušel jsem tak nějak začátek, úplný začátek, abych se zžil s hrou, které klávesy mačkat, přičemž jsem zjistil, že interakce s postavami například je pomocí klávesy Shift. Pokud ale zmáčknete několikrát po sobě klávesu Shift, tak vám vyskočí okénko. Chcete zapnout funkci jedním prstem. A pokud bych si teda chtěl popovídat s nějakou postavou, tak by mi tohle okénko vyskočilo nejmíň milionkrát. Tak jsem si to musel přebindovat na klávesu E, což je asi druhá nejpoužívanější klávesa v hrách hned po klávese WSAD. Už to nebudu dál zdržovat, můžeme se pustit do samotného gameplaye. Tak. Je to černobílý zatím. Jaký dopisek. Oh, I've had the most dreadful luck. I feel terrible that you've been left alone all this time. The traitorous Dr. Gray tried to steal the annular spectrum, a ring I developed to allow perception and alteration of color. Some call them impossible things. Impossible for Dr. Gray, maybe. Anyway, something went wrong. I turned a strange shade and became invisible. The ring, it fractured, scattering colored shards far and wide. I stayed at home for many weeks, watching, waiting, existing on this colored plane. I couldn't speak to you, nor interact with anything in the mono world. So I left. I left for the university where I hid away the colored tools I had created. I pray you have found what is left of the ring. Teda nám to napsala. To čo je za obludu? To je jak penis. Aha, to byl sen, ok. No, jsme venku. Dobré. To je moc pěkné. Studna, nedá se u ní vejít. Ne, ok. O, oh, nějaká kejvka. O, oh, ok. Je. Hello. Hiu, jsi to ty? Ok, bojí se, ale jak mám pomoct ven? Je to modrý. Tak asi mám najíst něco modrýho. Povídala něco o prstenu. Já moc anglicky neumím, takže je to pro mě trošku obtížnější. Není v options němčina? Není, ok. Oh. A tam se jak dostanu? Aha, dobře, to zase potřebuje něco zeleného. Je, yeah, hele. Oh. Jezus! Since the beginning, we have pointed to the sky and declared it blue. It is this shared vision, this unquestioned understanding which connects us. But are you really seeing blue the same way I see it? Perhaps blue is nothing more than a shade of grey to you. Perhaps everyone in this world sees nothing but shades of grey. Don't you see here? This is why we're here. Můžu jít nahoru? Dobře, dobré.
Tady je něco schovaného. Počkej, ale to zmizí ty dveře. To už se ven nedostanu. Zmizeli. Nemaj zač. Horníku. Nebo co seš zač. Sem nemůžem, nemáme ten žlutej to. Vrátit se taky nemůžem. Enter a cave expecting a waterfall. The chances are your expectations will be met. But if you discard those expectations, don't you think instead the cave will be full of surprises? I ask for you, Hugh, to abandon your expectations, to pull me back from the brink of unreality. I need you to see the world not for what it is, but for what it can be. Hopity hop, hopity hop. Další dveře. Oh, hello. Další dveře. Počkej, ten na mě spadne. No, to se mi moc nelíbí teda. A to se nedostanu tam, já nevím, jak se to vypíná. To se asi nedá vypnout modrá. Vrátíme zpátky, ano. Aha. Aha. Tak se musíme najít nějakou jinou barvu, okej. Ježišmarja. Tady je vela šutů. Aha, tam jsou taky ostatní, okej.
Tak ještě ne. Hopla, hopla. No, co to je? Netuším, nějaká černá věc. Co jsou ty divný houby? O! Oh, to je ten penis. Kam jdeš? Vrať se. Taku. O! Oh. Tak to jsou giga. Giga schody! A na nich je toto. Ohoho. Ha, ha. To se přesto asi jako nedostanu teda. To já s těma barmanama nemůžu pohnout. Tak nic, no. Se chtěl vrátit. Zase tohle. To je hezký. Did you know, Hugh, that purple is at the very end of the visible spectrum? It's the hardest color for our eyes to distinguish. Now, imagine a shade one step further than purple, a color beyond what we can actually perceive. We call these impossible colors. And I fear that this is where I currently reside. If reality is rooted in our perception, and you cannot perceive me, do I even exist to you? I'm sure that I do. I mean, you're reading this letter, or at least I hope you are. I'm sorry, but existing in this strange state of impermanence does funny things to you, Hugh. It makes you question what is real. Ženská. Ta ženská má hrozně hezký hlas. Někde jsem četl, že to je snad naše mamka nebo něco takového. Ale vůbec ji nerozumím. No jo, tohle udělám jak? To nejde. Ježíš Maria. Thank you.
Až se teďka na mě. Zase to je ten lepišák. A zase jde pryč. Proč tě mám pronásledovat pišáku? O, oh. Aha, to je bude další barva. O, oh, oranžová. Kamera. Máme oranžovou. To až trhá oči, jak je to krásné. Nebo ne krásný. Silný. The university gardens were bathed in an earthy orange light when I first met Dr. Gray. Summer had come and gone and a cold autumnal crispness had caught me off guard. I sat on the grass, surrounded by my books and papers, when a cool breeze threatened to blow my notes across the lawn. A page escaped my reach and took flight. A man not much older than myself chased after it, catching it on his third or fourth attempt. I remember his gentle smile when he returned it. He started talking and I was surprised that he had read my work in the university journal. He said he was a professor and that he hoped we could work together someday. It's funny, Hugh, how something so small can change so much. Já jsem tady zase na začátku. A my se teď můžeme podívat sem. A nebo se můžeme ještě podívat sem. Ne, sem se podívat nemůžeme, ale tam se taky podívat nemůžeme. Nevadí. Půjdeme na chvíli ven. No, já jsem tam nechtěl jíst. To je růžová, aha. Tam se ještě pořád nedostanu, tam je nějaká zelená. Takže se vrátím, až budu mít růžovou a zelenou. A jdem teda sem.
Pro dnešek se s vámi loučím, doufám, že se přijdete podívat i na další díl. Plánuji z tohohle udělat další sérii, která bude o dost kratší než série z Duma. Ale i tak doufám, že si to užijete, i byť je to v angličtině a já úplně anglicky neumím, takže vám to rozhodně nebudu překládat, abych nebyl za idiota. I tak, stále i tak a tak, nevím, proč to pořád říkám, to je jedno. Prostě přeju vám hezký zbytek dne a čoko.